Velké díky patří všem, kteří myslí na druhé a nebojí se darovat svou krev. Vedení Prahy chtělo právě těmto lidem poděkovat osobně a tak ty nejplnější dárce ocenilo. Z rukou radní hlavního města Mileny Jonové si tak dárci převzali diplomy a plakety. Darování sebe sama je důležité, protože to je nejcennější dar. Krom toho, že dar jako takový je vždycky nesamozřejmý, protože s tím se nedá počítat, že budou lidé dostávat od někoho dary, tak dar vlastně kousku sebe je prostě o to cennější a myslím si, že to vlastně připomíná nebo ukazuje nám to dobro mezi lidmi, které teď potřebujeme vidět. Takže vlastně ti, kteří dávají krev, tak vlastně dávají nejenom zdraví a životy, ale vlastně léčí i celou společnost. Kompletní krev mohou lidé darovat 3x až 4x ročně podle toho, zda je dárce muž nebo žena. Plazmu a krevní destičky pak mohou přijít darovat jednou za 6 týdnů. Stačí přitom splnit jedno zásadní kritérium. Musí být celkově zdrav v podstatě. Jinak další věci potom vyřešíte s lékařem na místě. Na transfuzní oddělení se nemusíte objednávat, prostě se rozhodnete a jdete. Velké specifikum je, že se musíte ráno nasnídat, protože se nejedná o vyšetření krve, ale o darování krve. Takže určitě jsou tam drobné omezení v jídle, ale v podstatě jenom ta chuť jít a tam vám všechno řeknou a zjistí, jestli jste kompetentní k tomu darovat krev. Na slavnostním předávání ocenění si dárci odnesli bronzové, stříbrné a zlaté plakety, a to podle toho, jestli darovali krev 10x, 20x nebo 40x. 4 ocenění si pak odnesli dokonce zlaté kříže. Ty město ve spolupráci s Červeným křížem udělilo těm, kteří se o to nejcennější přišli podělit už po 80. a nebo dokonce po 120. Jan Varga, Televize Praha.